Vítám vás u Vogue Beauty Talks, který tentokrát vznikl ve spolupráci s Kerastase Power Talks, na kterých se podílí i BCC. A jedná se o první díl naší společné spolupráce a podcastu. Jsem ráda, že vzniká a vítám tady dvě speciální hostky. Sylvii Bušňákovou, Managing Director z Britské obchodní komory. Dobrý den. A Adélu Karlovskou, koučku, mentorku, terapeutku. A lektorku. Dobrý den. Dobrý den. Tématem dnešního podcastu není móda, umění ani beauty, ale kariéra. Budeme se věnovat mentoringu. Co to je a jak může pomoci v kariéře každé ženy, zejména stojí-li na počátku své profesní dráhy. Dámy, vítejte a hned na začátek pro vás mám společnou otázku. Jaký je váš největší profesní úspěch, na který jste skutečně hrdé? Ježiš, to je velmi těžká otázka hned na začátek. Takhle, mě je 44 let a já doufám, že ten hlavní pracovní úspěch mám teprve před sebou. Každopádně hrdá. Asi jsem hrdá na to, že já pro Britskou obchodní komoru, která právě se značkou Kerastase teďka odlončovala mentoringový program Power Talk, tak jsem 16 let. A opravdu jsem začala na té nejnižší juniorní pozici. A dnes po tedy 14 letech tu Britskou obchodní komoru vedu. Takže si troufnu říct, že asi toto bych v tuto chvíli považovala za svůj zatím největší úspěch. A vy, Adélo? Krásný. A já těch úspěchů mám taky několik, na které jsem hrdá, ale když bych opravdu měla taky vybrat jeden specifický, tak je to vlastně, to bude znít možná trošku zvláštně, ale přechod ze zaměstnaneckého poměru do biznesu, vlastně do vlastního podnikání. Já to trošku vysvětlím. Jste-li zaměstnána, máte vlastně aspoň zdánlivě stabilitu, stabilní zaměstnání, každý měsíc příjem, máte takový jako papír prostě, na to, že máte kam chodit. A jo, je to taková ta 100%, nebo tehdy pro mě to byla 100% jistota. Každý měsíc taky stejná finanční částka, bonusy, odměny. Pracovala jsem v korporátech, takže vlastně pro mě to i znamenalo nějaké takovéto pečování o mě. No a tím, že jsem se dostala na velmi vysokou i pozici, tak i to ego tam tak jako trošku zrálo, že opravdu ta prestiž z té pozice. No a dozrála jsem vlastně do bodu, kdy jsem se řekla, tak toto již nechci a vlastně odešla jsem teda z těch 100 na nulu a nulu tím myslím vlastně do velké nejistoty tehdy, začít vlastně podnikat od nuly, kde nemáte kontakty, nemáte znalosti vlastně z toho podnikání, nula práce tehdy ještě za začátku, nula vlastně i příjmu, tak je to opravdu velká změna, velký zásah a jsem na to patřičně hrdá, protože teď už jsem zase na těch stech. Výborně. Jaké jsou podle vás největší překážky, které brání ženám v dosažení jejich cílů? No, já bych asi to uvedla tak, že my jsme tady proto dneska, že z Kerastase právě se snažíme zvýšit a budovat sebevědomí mladých žen. A já myslím, že je důležitý si definovat, a samozřejmě přede mnou už bylo mnoho zkušenějších, který řeklo, co to vlastně to sebevědomí je. Protože já si myslím, že v dnešní době se velmi často zaměňuje sebevědomí s nějakou jako nabubřelostí nebo nadutostí. A určitě jste slyšeli hodněkrát, když někdo říká, no podívej, jaký má ona sebevědomí. Jo, nebo no takový sebevědomí bych chtěla mít. A já myslím, že to je velmi často jako pejorativně chápáno. A já myslím, že sebevědomí je vlastně nějaký vědomí si vlastní ceny a přesvědčený, že člověk jedná správně, vhodně, účinným způsobem a je to o tom, jak si sami sebe vážíme, pečujeme, co si sobě dovolíme. A já myslím, že právě tohle jsou velmi často ty faktory, které brání ženám v dosažení těch jejich cílů, že je nemají. A samozřejmě k tomu potom patří, ale to bychom tady byli opravdu velmi dlouho, kdybychom to měli jmenovat všechno. A samozřejmě záleží na kontextu, ale jsou to přirozeně genderový prostě stereotypy a předsudky. Jsou to nerovnosti příležitostí v tom vzdělání a hlavně pořád dokola je to pracovní a rodinný život. Já sama jsem velmi vděčná, že jsem žena, že jsem matka, ale samozřejmě to rozhodování mezi tím,
budu dělat kariéru, abych opravdu nestagnovala, protože ten systém tady pořád ještě není jako nastaven, tak aby ta mamka se mohla vrátit do práce velmi rychle a ten zaměstnavatel ji podporoval, a nebo budu doma s miminkem ty 3-4 roky. No a pak jsou to samozřejmě ekonomické bariéry a nemůžu nezmínit prostě násilí a diskriminaci na ženách. To jsem řekla opravdu velmi stručně. Já se po tohle můžu podepsat. Já vlastně mám taky, jaký jsou největší překážky, které brání ženám dosažených cílů z mé zase praxe. Já můžu opravdu to, co ty říkáš, Silvie, podepsat. Tam strach, nízké sebevědomí, nedůvěra sama v sebe a ve své schopnosti. Jo, já jsem k tomu bych chtěla zmínit, vlastně nikdo se zdravým sebevědomím nenarodil. Jo, je postupně v životě ho budujeme, ale bohužel ho právě těmi věcmi, co to asi Silvie zmiňovala, třeba právě diskriminací, se i vlastně zase snižuje. A i proto my třeba děláme tu práci, co děláme, a i proto mě baví to, co dělám, že vlastně naopak jako rozdmíchávám, pomáhám vlastně to sebevědomí v těch ženách, a aby si vlastně sebe vážili, aby našli tu jistotu a sebedůvěru. Jo, já když jsem v 19 odešla z domu, tak jsem rozhodně neměla zdravé sebevědomí. A já když dneska prostě vidím, že jsou příležitosti pro ty ženy jim je podpořit, pomoct jim, právě tohleto vlastně překlenout ten strach, sebevědomí, najít tu hodnotu, aby se vlastně vyvíjeli přesně tam, kam chtějí a potřebují, tak je to úplně ideální pro mě. Takže strach, nízké sebevědomí a taková ta nedůvěra ve svoje schopnosti. S tím se nejvíc stýkám v praxi. Navážu na to, co jste říkala, zmínila jste samou sebe v 19 letech. Co pro vás bylo, kde vy jste hledala tu sílu, kde jste našla to sebevědomí, co pro vás byl ten recept? Pro vás obě samozřejmě. Jo. Tak já začnu s dovolením, děkuju. Já v podstatě zase, tady krásně bylo zmíněno, jsme nějak vychovávaní. Já jsem takzvaně z Husákovo dítě, takže my jsme byli jako sekaní, prostě krásně si tady řekla, Silvie, samochvála smrdí, to bylo naše motto, že jo, takhle jsme byli vychovávaní. Jo, nemůžeš se pochválit, to neexistuje. Nemůžeš být tak dobrá, a proč bych nemohla být tak dobrá? Jo, ale zase to přesně není to o té nabubřelosti, není to o té aroganci, ale o tom uvědomění si svých kvalit a toho, kdo jsem a co jsem. Jo, ono to zní velmi jako jednoduše, ale ta cesta k tomu propracovat se je velmi mnohdy jako tvrdá a bolestivá, ale je to opravdu dá se to touto cestou k tomu dojít, a já jsem k tomu takhle došla. Jo, neměla jsem jako nějakou tu sebedůvěru, sebehodnotu, pracovala jsem taky v mužském, to je takový ten boj vlastně o to místo na slunci, ale já jsem dobrá, já tady mám být. A tak trvalo to dlouho vlastně najít tu hodnotu a pracovat na svých kvalitách a odrážet se vlastně od těch svých jako životních kariérních úspěchů a na základě toho budovat svoje sebevědomí. Že cesta byla dlouhá, nepopírám to, a můžu rovnou říct, že nebudu říkat, kolik mi je, tady Silvie se takhle otevřela, ale já jsem na to hrdá. To, jak jsem dnes na tom, jsem za to sama na sebe hrdá a jsem si za to vděčná. Já jenom stručně asi doplním, já bych asi lhala, kdybych řekla, že jsem neměla sebevědomí jako mladá, přestože jsem rozhodně nebyla ideálem krásy ve smyslu, že jsem chtěla vypadat jako modelka, tak naopak jsem byla jako velmi sportovně založený typ, ale mě sebevědomí určitě dodalo a do dneška z toho čerpám je cestování a poznávání nových kultur. A já vždycky říkám, že ne každý se narodí se stejnou startovací čárou nebo na stejný startovací čáře. Já jsem to štěstí měla, protože tatínek byl diplomat, takže opravdu celý život jsme cestovali od Afriky po bývalou Jugoslávii, Ameriku, Evropu, a opravdu to vám dodá neskutečný kus sebevědomí. Vlastně už v 15 jsem byla hozená do vody, kde jsem strávila několik měsíců v Anglii, kde bylo třeba 17 národností ve škole. Takže to mě pomohlo k tomu, abych se v tom světě líp jako orientovala a vážila si sebe sama. Máte pocit, že recept je pro současné mladé ženy podobný? S jakými příběhy se setkáváte? Já souhlasím, že to cestování určitě je taky hodně podporující a obecně vlastně to sebevědomí je potřeba jako budovat skrz to vědomí a skrz ty výzvy, o kterých třeba tady Silvie hovoří. A za nějakou podporu jsme vždycky vděční, ať už to je rodiče, škola, takže ano, souhlasím, že i tímto způsobem, ať už cestování nebo tou prací na sobě, já postupně vlastně se rozvíjím a buduji to sebevědomí. Na druhou stranu je taky potřeba říct, že my dneska
ty mladé ženy nebo mladé lidi obecně podporujeme hodně a snažíme se to sebevědomí jich budovat, takže jenom pozor potom, kde je ta hranice už jako jsem arrogantní a opravdu ještě je to zdravé sebevědomí. Přesně tak, zdravé versus nezdravé sebevědomí. My jsme hovořili o nízkém, jo, tak jsme byli vychováváni my a my potřebujeme být někde v tom středu. Jsem si vědom sám sebe, mám takový alespoň částečně objektivní úhel pohledu sám na sebe, vím, co si mohu dovolit, vím, jakou výzvu v životě jsem zvládla a když jsem ji nezvládla, tak možná ještě k tomu něco potřebuji si dostudovat nebo naučit. Jak se podle vás pozná dobrý mentor? No, já bych začala tím, že v dnešní době mám pocit, že každý si troufne být mentorem. Nebo mentorkou samozřejmě. A já, když jsem byla oslovená být mentorkou asi před, 6 rokama, tak jsem opravdu 6-7 rokama, tak jsem váhala, jestli tuhle roli vůbec můžu přijmout. Tím docházím, nebo snažím se naznačit, nebo říct, že mentor má mít v první řadě opravdu zkušenosti. Ty zkušenosti jdou s věkem, ty zkušenosti jdou s tím, co máte za sebou. A samozřejmě pokud jste dobře spárován, nebo ten matching s mentee proběhne správně, tak máte mít ty znalosti, ty odborné znalosti v tom oboru, který ta mentee nebo ten mentee hledá a tyhle znalosti jsou vlastně základem pro poskytování těch rad a toho vedení. A co si myslím, že každý správný mentor mít musí, nikoli by měl mít, je ta schopnost naslouchat. To je pro mě asi to nejdůležitější a to já jsem se opravdu učila dlouho. Dát absolutní prostor, maximální prostor mentee, poslouchat, naslouchat, nevnímat nic jiného, než to, co mentee říká, zpracovávat si to a potom být schopen dát tu konstruktivní zpětnou vazbu, která samozřejmě alfa omega v tom, aby se mentee posunul nebo posunula dál. A Adéla určitě bude vědět víc, protože je mnohem zkušenější, ale je to ohromný závazek být mentorem. A my, protože máme v Britské obchodní komoře už skoro 15 let mentoringový program Equilibrium, což není jednorázový mentoring, ale je to vlastně roční mentoring pro ženy, tak já vždycky říkám mentorům a mentorkám, pokud se rozhodnete být už tím mentorem, tak si uvědomte, že tomu musíte věnovat ten svůj velmi drahocenný čas, všechno je to na dobrovolnické bázi a my chceme od mentorů a mentorek, aby mentee věnovali minimálně 6 až 8 sessions per year, a to nějakou dobu zabere. Samozřejmě se na to připravujete, strávíte s tím člověkem čas, takže je to opravdu závazek a spolehlivost. Rušení schůzek je to nejhorší, co můžete mentee udělat. No a samozřejmě empatie, tu asi nemusím rozvádět, pokud nejste schopni se vcítit do své mentee, tak asi byste neměl být mentorem nebo mentorkou. No a samozřejmě schopnost motivovat a inspirovat. A já musím sama říct, já jsem měla mentora asi před 2 lety, muže, byl to bývalý generální ředitel světové hotelové sítě. A já jsem se potýkala opravdu s tím, že jsem nastoupila do BCC jako nová šéfka a samozřejmě ten tlak na mě byl opravdu ohromný, obrovský. A byla fakt doba, kdy jsem s tím chtěla skončit, protože jsem chodila domů vystresovaná, špatně jsem spala, řekla jsem si tohle, já vůbec přece nemám zapotřebí. Samozřejmě byly 2 tábory, jeden říkal, Silva to dělá výborně, druhý říkal, Silva to dělá špatně. A můj mentor mi říká, byl to opravdu jako velký elegán a gentleman a říká mi, Silvi, ale přece kdyby si chtěla uspokojit všechny, tak jdeš prodávat zmrzlinu. A jenom fakt takováhle banální věta mě strašně moc pomohla. A já jsem se z té session mentoringový zvedla a řekla jsem si, ale já nechci prodávat zmrzlinu. Já chci vést Britskou obchodní komoru. Takže to byl třeba neskutečně výborný mentor a teď teda předám slovo Adéle, která má, říkám, mnohem víc zkušeností. Si to krásně říká se vlastně, není člověk ten, čímž byste zavděčili lidem všem a my se s tím musíme naučit pracovat.
Jo, taky tě v životě nebudou mít vždycky všichni rádi a je to v pořádku. Na tom vůbec není nic špatného. Mně se moc líbí, jak se tam vlastně vypíchla to aktivní naslouchání. Jo, já vlastně souhlasím s tím, že já jsem se to taky musela dlouho učit. Já velmi ráda povídám, možná i proto jsem tím mentorem, protože sice tam naslouchám, ale také sdílím, protože to je i vlastně ten mentoring, ale vlastně Bůh nám dal 2 uši a 1 ústa a úmyslně, protože máme víc naslouchat a méně mluvit. A opravdu, když se řekne aktivní naslouchání, lidé si o tom jako dokážou něco představit, ale přesně umět to opravdu výborně aplikovat je opravdu velmi těžké. Jo? A opravdu se tak jako propustit do toho mentí, do toho našeho svěřence, naslouchat mu. To naše ego, já vždycky říkám, pustit někde na dovolenou, někde na Bora Bora v ten okamžik, abychom opravdu byli jako v pozornosti s tím naším mentí, nebo s tím prostě svěřencem a být mu tam kdykoliv, jakkoliv v dispozici a vlastně ta naše míra sebeprosazení se tam je naprosto minimální. My musíme umět velmi dobře otázkovat, nenavádět úmyslně k našim řešením, otvírat dveře vlastně pro to mentí, ale samozřejmě sdílet, případně dávat i rady, ale vlastně ta naše upozadění se a neprosazování sám sebe a na úkor toho mentýho je tam velmi důležité. A já to zmiňuji takto důrazně záměrně, protože to je naše přirozenost lidská. Neustále někomu něco radit, neustále jako prosazovat svoje názory, což mentoringu je dovoleno. Avšak vždycky s přihlédnutím vlastně na tu situaci a na ten cíl toho mentí. Takže tohle je vlastně ten nejdůležitější základ toho dobrého mentora, umět dobře aktivně naslouchat, potom umět dobře klást vlastně otázky. Zároveň souhlasím s tou zkušeností. Na druhou stranu máme tady taky reverse mentoring, kde zase třeba juniorní lidé mohou třeba seniornější učit například v technologiích. Jo, já se přiznám, že jako ChatGPT ta technologie mi ještě nejsou tak známy jako někomu mladšímu. A to je taky ale vlastně forma mentoringu. Ale je to, tam se myslí jako odbornost seniorní, ne přímo věková. A jsou vlastně v dané oblasti je vždycky potřeba mít ten mentor, potřebuje mít opravdu zkušenost, aby byl schopen sdílet, radit, podporovat, motivovat a ukazovat vlastně tu cestu. Dávat ty výzvy a i vlastně nebát se, a to miluju, říkat takzvané ty svoje fuck upy, ty neúspěchy. Od toho se velmi člověk učí a vlastně učí i toho druhého. A já kolikrát, když mluvím o tom svém neúspěchu, tak si říkám vždycky, aha, pozor, a tohle jsem ještě mohla udělat jinak. Stále si vlastně dávám zpětnou vazbu a zjišťuju, tak příště bych to mohla posunout ještě líp. Pak i ten neúspěch má svůj smysl. Rozhodně. A my vlastně neúspěch neexistuje, je to jenom zpětná vazba, nebo říká se selhání neexistuje, protože je to pouze zpětná vazba, že touto cestou to nešlo, zkusme jinou cestu. Pro mnoho lidí je coach a mentor to samé. Mohla byste nám ještě dovysvětlit, jaký je mezi nimi rozdíl? Ano, není to stejné. Coach je úplně zjednodušeně, než bych to řekla, tak v coachingu rady, porady, sdílení vlastně nejsou dovoleny. Jo, to je nějaká systematická práce, kladení otázek. A coach je expert v koučování, nikoli v té dané oblasti, v té problematice toho svěřence. Ale mentor v mentoringovém procesu má právě naopak dovoleno radit, sdílet. To je ten mentoringový základ. Já vlastně sdílím svoje zkušenosti, dovednosti a vlastně předávám to na toho druhého. On totiž taky ten mentoringový proces nám je velmi jednak příjemný a jednak velmi dobře známý, ani si ho kolikrát neuvědomujeme. Jo, jste v práci, přijde za váma kolegyně, řekne, hele, potřebuji s tímhle pomoc a vy okamžitě dáváte a sdílíte vlastně, jak byste to třeba udělala vy, nebo dáváte jí pár otázek, co už si teda vyzkoušela a jestli už zkusila tamhle toho kolegu na to použít a podobně. A to už je vlastně ten mentoring. Takže jenom takto v krátkosti je rozdíl. Coach je expert na koučování, nemusí být expertem na danou oblast, na ten cíl, kterého chce mentý dosáhnout. Naoproti tomu mentor je expert na danou oblast, sdílení, razení, někdy i koučování a konzultace je vlastně dovolena v procesu. Zeptám se na věc, která mě zajímá osobně. Pomáháte si nebo pomohli jste si během mentorování nějakou psychologickou jakoby nadstavbou, že jste chodili na nějaký
konzultace ve smyslu, jak se správně ptát, jak udržet i si odstup vlastně, protože často jste si blízko podobně jako u psychologické konzultace u odborníka, tak jak to probíhá? Já jenom velmi stručně za sebe, my když jsme začali vlastně dělat jako Britská obchodní komora ten mentoringový program, tak každý mentor, který se do programu přihlásí, musí projít takzvaným Mentoring Essentials, který vede naše skvělá kolegyně Kristin Parpl. A tam vlastně procházíme průpravou o tom, jak právě s mentým komunikovat, jak se chovat, jak naslouchat. Přesně jak říkala Adéla, co je vlastně dovoleno, co není dovoleno, kam až sahají naše pravomoce a vlastně, tím chci říct, že v tu chvíli my nejsme jako psychologové, ale my jsme opravdu rádci a pomáháme svěřenci, jak říká Adél, dosáhnout toho svého cíle. Za sebe říkám ne, já jsem akorát opravdu si nechala radit velmi zkušenými mentorkami a mentory, kteří prostě mentorujou desítky let, abych od nich pochytala co nejvíc a byla vlastně dobrým příkladem té své mentý. Já děkuju, že to zmiňuješ, protože já bych v tomto byla velmi právě opatrná, používat jakýkoliv vlastně techniky. Já sama mám třeba nějakou část terapie a psychologie vystudovanou, přesto se velmi striktně snažím těchto věcí vyvarovat. Já jako vždycky o těch svých svěřencích samozřejmě v tomto kontextu přemýšlím, protože jsme pořád lidé. Ta duše tam funguje na prvním místě. My si myslíme, že rozhodujeme logicky, rozhodujeme vždycky emočně. Jo, i když se vypadáme, že jsme v klidu. Já bych v tomto byla právě opatrná, protože coaching ani mentoring rozhodně terapie není a vlastně i, což možná ještě jsem mohla říct k tomu dobrému mentorovi, měla bych vždycky být velmi na toto citlivá, když už opravdu to mentý třeba upadá do nějaké formy, jiné formy pomoci a já bych to měla vždycky jako vycítit a zarazit, že už takto hluboko nepůjdem, protože opravdu nejsem certifikovaný terapeut, ani vlastně nemám vysokou školu psychologickou, tudíž nejsem psycholog, psychiatr a nemohu v tomto pomoc. Ono totiž víte, co v koučování máte ty otevřené otázky, které nenavádějí nikam. Oproti tomu v mentoringu ano, takže o to je potřeba být víc zodpovědný, když jakoukoliv otázku položím, protože to může opravdu toho mentý svěřence někam v myšlenkách odvést a nedej bože, aby ho to nějakým způsobem mohlo poškodit, že já něco zmíním v dobré vůli, avšak to může mít jako úplně negativní, opačný, než já chci, vliv na toho mého svěřence. Takže v tomto bych byla velmi opatrná a sama, když potřebuji poradit, pomoc taky, volám si zkušeným mentorům velmi ráda. V minulosti jsem měla i kouče několik, takže to já i mentorům, koučům vždycky doporučuji na výcvicích, ale sama během těch procesů, během těch sezení se tohle snažím vyvarovat. Silvie, v loňském roce jste se spojili jako Britská obchodní komora se značkou Kerastase na projektu Kerastase Power Talk, Flash Mentoring program. Jehož cílem je pozitivně ovlivnit sebevědomí mladých žen ve věku 18 až 29 let a pomoci jim rozvíjet jejich kariéry. Jaké máte vlastně ohlasy na ten první ročník, který proběhl? Děkuji za otázku, ty ohlasy jsou fantastický. My jsme tady zrovna s Adél to řešili, nebo jsme se o tom bavili před podcastem. My, když jsme byli oslovení Kerastase značkou, abychom do toho projektu šli, protože máme ty zkušenosti a protože víme, co děláme a protože máme neskutečný půl mentorů a mentorek, za kterých jsme opravdu jako strašně vděční, tak jsme řekli, dobře, tak to odpilotujeme a ten průběh toho online mentoringu, jednorázového flash mentoringu byl neuvěřitelný. Já myslím, že to probíhalo nad očekávání. Samozřejmě velkou úlohu tam hrála Emma Millerová, Terka Maxová, celý tým Kerastase i BCC, který to připravili, ale ta zpětná vazba byla neuvěřitelně pozitivní a vlastně my jsme potom samozřejmě udělali follow-up na všechny mentí a vzniklo z toho, že až 93% holek, který v tom offline mentoringu byli, by doporučilo ten program dalším mladým dívkám 18 až 29 let a 64% dívek na základě tohohle jednorázového mentoringu potvrdilo na základě nějakého prostě strukturovaného dotazníku, že opravdu se cítili výrazně lépe a to sebevědomím stouplo. Takže i díky tomu samozřejmě pokračujeme dál.
To vlastně na jednorázovou akci je úžasný výsledek. Bylo opravdu, jako byli jsme překvapeni. My jsme věděli, že děláme dobrou věc, věděli jsme, že děláme užitečnou věc, věděli jsme, že máme ty nejlepší mentorky, které nám s tím pomohou, ale takhle pozitivní ohlasy se přiznám, jsem nečekala. Já teda můžu potvrdit, že to flow v tom během toho mentoringu bylo teda neuvěřitelné. Přesně jak jsme se bavili, že jsme až jako vlastně to šlo jako hodně emočně, že to bylo tak neuvěřitelné právě, že to bylo tak jako speed mentoring rychlý, hodina. Jo, měli jsme tam, my mentorky jsme tam měli vždycky dvě prostě slečny, 2 dámy, ale to flow a vybudování té důvěry, to šlo tak rychle, že to i sama jsem já, zkušený mentor, byla velmi překvapená takže mě ani nepřekvapuje, že ty výsledky jsou tak dobré a je to skvělé, protože my vlastně v rámci Britské komory máme ještě Equilibrium program, který je ale dlouhodobější, takže tím, že už je taky několik let, tak tam ty výsledky jsou prokazatelné, že opravdu to sebevědomí se zlepšuje, cíle se plní, akční plány vlastně se nastavují. Ano. A v tomto případě to bylo opravdu velmi výjimečné. Co vás vlastně osobně motivovalo, že do tady toho projektu Kerastars Power Talks jste se zapojili? Mhm. Tak jestli můžu začít, Adel, já myslím, že všichni víme, že prostě mladé generace jsou naše budoucnost. Tak to bylo, je a vždycky bude. A když Kerastars v roce 2022, tuším, že to bylo, udělal průzkum na to, jak moc mladé ženy mají nebo nemají sebevědomí, tak z 2500 dotázaných žen vlastně se ukázalo, že až 74% z nich, tato studie Kerastars ukazuje, mají velmi nízké sebevědomí a chybí jim sebedůvěra, která vlastně jim překáží v tom, aby dosáhli těch svých cílů a vlastně pracovních vztahů a podobně. A to je pro mě ten důvod předat ty svoje zkušenosti těm mladým ženám. Protože opravdu na jednu stranu, jak říkala Adéla, my Husákovi děti jsme byli vychovávaní v tom, i když já za stolik se přiznám, protože já jsem tu podporu opravdu těch rodičů měla enormní, ale ano, nebuď nafoukaná, tohle stačí, aby si dokázala a podobně. A takže by se dalo říct, že jsme vyrůstali jakoby v těžším světě, ale on je možná opak jako pravdou. Ty dnešní dívky, dámy, slečny jsou pod ohromným tlakem sociálních médií, to je možná téma samo o sobě. Furt se s někým srovnávají. Tohle my jsme jako neměli, my jsme se maximálně podívali do Bravíčka a řekli jsme si, to je moc hezká zpěvačka, ale já myslím, že tyhle ty problémy fakt jako, teď to hrozně jako generalizuju, jako nebyly a o to větší podporu ty mladé dívky, o to větší tu naší podporu ty mladé dívky potřebují. Takže já tam chci být pro ně. Já jsem měla 2 úžasný menty během minulého ročníku Power Talks a ty měli zrovna téma, nebo si vybrali téma Be kind to yourself, buď k sobě vlídná, milá, měj se ráda. A my jsme si mohli povídat třeba opravdu jako den a ještě bychom jako neskončili. Takže pro mě je to fakt motivace pomoct jim, ukázat jim, že na to nejsou sami a říct jim, kde jsem se spálila já, co mi pomohlo, čeho se vyvarovat. Moc hezky řečeno. Já v podstatě musím říct, mám to dost jako podobně. Jednak mě obecně mentoring, coaching velmi baví, naplňuje mě to taky, to je můj core business a strašně se mi líbí vždycky, jak vlastně dochází během těch našich sezení k takovým jakoby aha momentů u těch mých svěřenců, že mi se úplně rozzáří a najednou jim všechno docvakne a najednou aha, úplně objeví jako Atlantidu, jo tak teď takhle a vlastně jdou a dělají a s takovým tím zápalem, chutí, energií, jo a tohle tomu já ráda čelím. A když jsem byla vlastně, že jsem v Equilibriu jako mentorka, já jsem i v několika dalších a zejména zaměřených na ženy, dává mi to smysl a když mě vlastně oslovila Britská komora s tímto projektem, říkala jo, to je zase úžasná jako možnost vlastně předat něco, podpořit vlastně ty ženy a já jsem se vlastně zamyslela sama nad sebou, když já jsem začínala. Já jsem nic takového vlastně neměla a musím říct, že když dneska to vidím, jaký jsou možnosti a ještě když jsem takhle jako zblízka, když to vidím, jak moc se vlastně je to úspěšné, jak se hodně pro děvčata dělá, tak já bych byla za to tak vděčná, kdybych měla takovouhle zkušenou jako ženu, která by mě fakt pomohla, podpořila, někam jako trošku směřovala, nakopla, jo, která mi tu hlavu otvírala. Já můžu nasdílet krátce, já jsem měla mentora dědečka
Ale já jsem vlastně na tu moudrost toho mentoringu přišla až jako v dospělosti. On mě jako dítě neustále otázkoval. Já jsem jako a proč jako furt, na co se furt ptá? Co po mně vlastně chce? Ale až vlastně po té pubertě, až když jsem začala jako dozrát, tak jsem si uvědomila, to je super, to jsou úžasné otázky, kterými on mě vlastně otvírá tu moji mysl. Ale pak jsem odešla z domu a už jsem ty možnosti vlastně trošku jako ztratila a potom v tom pracovním prostředí takové možnosti jsem neměla. Takže když jsem byla oslovená, jsem říkala, jo, super, tak když já jsem neměla tu možnost, tak já to do těch holek narvu aspoň já. Aspoň ať to mají aspoň oni, když já jsem nemám, protože já už to dneska taky mám, já už se taky umím o to vlastně říct a už jsem někde zkušenější, ale proč to nedat těm druhým? A já bych jenom doplnila, protože já mám ráda hrozně jako čísla a tabulky a data, že zase to dokazuje průzkum Kerastase, že až o 74% je vyšší pravděpodobnost, že ženy, které mají mentora, tak opravdu budou sebevědomé. A z toho vyplývá, že lidé, nejenom ženy, kteří mají mentora, tak až o 130% je vyšší pravděpodobnost, že do budoucna zaujmou vedoucí pozice. A to jsou jako signifikantní čísla, podle mě. To je skvělý. Když se setkáváte s mentees a opakovaně, tak jaké mínusy jste vysledovali, se nejčastěji vyskytují v těch příbězích? Já nechci říct, že to je jako přes kopírák, ale je to jako přes kopírák. Zase Adéla určitě má větší zkušenosti, ale co já jsem měla možnost, tak je to určitě fakt podceňování těch vlastních schopností. Já jsem asi jako jednu z prvních mentí měla slečnu, která si otevřela svůj vlastní e-shop s oblečením, specifickým oblečením, krásným oblečením, udržitelným oblečením a vlastně ta se bála už jenom udělat kampaň na těch stránkách, jenom aby něco jako neskazila a podobně a tím, že já jsem ještě před nějakými 7-8 lety, kromě toho, že jsem pracovala pro britskou komoru, tak jsem si otevřela vlastní firmu na prodej zdravých potravin a založila jsem e-shop, tak jsem vlastně během poměrně krátké chvíle ty zdraví potraviny, které pocházejí z Velké Británie, dostala do velkoobchodu, do retailu, dalších prostě různých prodejních řetězců, tak jsem měla vlastně velmi konkrétní zkušenost, jak jí poradit. A první bylo, co jsem viděla, je, že ona se bojí udělat absolutně cokoliv. Takže nedostatek sebevědomí. Druhá věc je obrovský strach, jak už říkala Adél, jakoby z neúspěchu. Jo? To není neúspěch, to je přesně jako udělal jsem chybu, zvednu se a příště to udělám jako jinak. Pak je to určitě taková ta nelibost vystoupit z té komfortní zóny. Nikdo to neděláme rád. Prostě se překonat. Ale člověk se musí překonat. No a pak je to samozřejmě, když jsem ve firmě, respektive, jako, jak říkala zase Adél, když jsem ten zaměstnanec, tak se vlastně cítím poměrně velmi jako bezpečně. Dostávám každý měsíc tu výplatu na to, abych zaplatila ty QR kódy a ty složenky a podobně. Ale velmi často ta žena, ta dívka si neřekne o zvýšení toho platu. No a co, kdyby mi to nedal? No tak on ti to prostě nedá, ten zvýšený plat. Tak prostě to worst comes to worst, tak to nedostaneš. A potom si myslím, že jeden z hlavních jakoby problémů nebo challenges je, že ty holky si nebudujou ten network, tu profesní síť. A to je dneska strašně důležité. Kromě toho, že získáte kontakty, které vám otevírají dveře dál, tak jsou to opravdu i přátelství, které jako třeba vůbec nečekáte, že jste schopni skrz tu síť a ten network jako získat. Tak to je asi za mě. Já jsem se zase v praxi setkala s něčím podobným. Ženy se mnohdy buď srovnávají s druhými, jsem dobrá, nejsem dobrá. Ženy třeba začínající manažerky se bohužel srovnávají i s muži a setkala jsem se i s tím, že oni se vlastně jim chtějí jako vyrovnat. Takže se mnohdy i chovají jako muži. Ale to přece není naše přirozenost. My můžeme být úspěšné právě jako ženy, protože jsme ženy. Ano, přesně tak, svým způsobem. A vlastně být mužem, jako když jsem žena, to mi nepomůže. Alespoň ne z dlouhodobého úhlu pohledu, a já to můžu potvrdit, protože jsem se o to snažila ve svých začátcích a opravdu to nefungovalo. Jo, takže to je můj jeden z největších fuck upů. To určitě ne. Vlastně ženy se v tom potom začí ztrácet. Jo, kdo jsem, co jsem, tak jsem muž, žena, jak mám reagovat. A oni nás stejně muži v tom mužském světě nepřijmou. Když se budeme chovat jako oni chtějí opravdu jako tu sebevědomou, zdravě sebevědomou ženu. A zdravě sebevědomá žena neznamená, že jde přes mrtvoly, že je drsná, že
že má takovej drive jako muž, ta je úplně v něčem jiným. Podstata ženy je v tom flow a v té intuici a přijetí vlastně, jo, a právě té empatii. A to by ženy vlastně měly na sobě hodně budovat, tím se odlišují od mužů a tím mohou být úspěšné. A ještě jsem se vlastně setkala taky s tím, taky bylo řečeno, nízké sebevědomí, strachy, ty jsou přirozené. Jo, strach je jeden z nejpřirozenějších emocí. To nemá smysl s ní bojovat, je dobré ji přijmout, poučit se z ní, proč mám ten strach, zeptat se, co mi to ten strach říká a vzít ho takzvaně jako za ruku, jako přítele a říct, dobře, že jsi tady, pojďme to teda nějak řešit, aby jsme tebe strachu uspokojili a já se mohla posouvat dál. Tak asi tak. Kdybyste vy se měli vrátit a mohli vrátit v čase, a šlo by jenom o jednu jedinou radu, jakou byste si dali sami? Ježiš. Kdyby ale vyberme jednu. No, kdybych měla vybrat jednu za sebe a opravdu těch chyb jsem v životě udělala hodně a ta klíčová rada by asi byla, že abych se naučila být pohodlná v tom chybování a v té nejistotě, když jsem něco jako pokazila a byla ve stresu, tak abych se z toho jako nesesypala, jako jsem se sesypala právě, když jsem byla mladá. Já myslím, že v životě je opravdu důležitá, nebo jsou důležitý asi 2 věci, a to je zdraví a láska. A nic ostatního nemá tak velkou váhu na to, abyste v životě jako progresovala, než tyhle ty 2 věci. A nestresovat se prostě z naprosto jako vedlejších věcí, které samozřejmě ovlivní váš život, ale ne do té míry, aby vás posunul někam, kde vůbec jako nechcete být. Takže když to ještě jednou jako sesumarizuju, tak nebát se chybovat, nestresovat se kvůli margináliím a být pohodlná v tom, co dělám. Já doplním to, co říkáš, to se mi moc líbí. Já vždycky zase říkám, důvěřujte procesu. Jedno, jestli to budeme nazývat Bůh, vesmír nebo čemukoliv, ale já jsem vždycky ve správný moment, ve správný okamžik, vždycky tam, kde mám být. Kdybych tam neměla být, tak tam prostě nejsem. Kdyby se mi to nemělo stát, tak se mi to nestalo. A my s tím jako velmi rádi bojujeme. Takže v podstatě moje jako jedna rada je teda nebojovat s těmi příležitostmi, opravdu důvěřujme tomu procesu životu, že se o nás postará dobře a správně. A dovolím si teda ještě druhou jako radu, která mě neskutečně v životě opravdu pomohla. Keep going, prostě pokračuj. Nikdy neustáň, makej na sobě, tím nikoho nenabádám být workoholikem. To mám taky za sebou a taky to nefunguje. Ale je to vlastně neustálá práce na svém osobním i kariérním rozvoji, protože když něco chci, tak je potřeba tu plachtu neustále rozfoukávat. Je dobrý mít kormidlo, cíl, nějakou vizi, ale samozřejmě potřebuji i ten vítr a to je ta moje energie. Já tady mám nakonec ještě jednu otázku, která se týká i trošku víc vaší kariéry, Adélo. Vy vlastně se věnujete i tématu intimity žen. Ano. Tak nakolik to, jestli jsme v tadyhletý oblasti v pohodě nebo ne, ovlivňuje potom vlastně to naše jednání na veřejnosti, v kariéře, v práci. Jo, děkuju za ten dotaz. Takové trošku už jako intimnější opravdu téma. Já už jsem vlastně zmínila, že mnoho žen se opravdu stylizuje spíš do těch mužů a to je opravdu nás to ovlivňuje. Jo, my se pak vlastně sami v sobě ztrácíme a nejsme tou ženou, kterou bychom právě měli být. Jo, takže nechápejme intimitu jako sexualitu jako takovou, ale opravdu to, kdo jsem já jako žena a co dokážu tomu korporátu, podnikání, svýmu šéfovi v rámci té pracovní pozice nabídnout a tomu svému týmu. Rozhodně jsem-li žena a cítím se být ženou, tak nemůžu se prostě stylizovat do muže. Pak jsem někdo jiný, nejsem autentická, stejně mi lidi potom nevěří, nejdou za mnou. Jo, já když opravdu vybuduju tu svoji ženskost, to svoje flow, intuici, tu empatii, rozvinu emoční inteligenci, tak za mnou všichni půjdou mnohem víc třeba než za nějakým jako velmi silným cílevědomým mužem. Takže ano, ovlivňuje nás to ženy, protože se od toho velmi odchylujeme. Takže neodchylujme, najděme ten svůj střed, tu svoji ženskost a to zdravé sebevědomí ženy a to následujme, to rozvíjejme. Nikdy nebudeme mužem.
Mně se tady ta rada moc líbí, že nepůsobí prostě jenom profesně, že necílí jenom na to, čemu se Ne, my jsme celiství, jo? My velmi často i říkáme work-life balance, ale my nemáme 2 životy. My máme jenom jeden život, který se dělí na tu pracovní potažmo studium, že jo, část, ale i na ten náš soukromý život. My vlastně i teď v Britské komoře otevíráme akademii wellbeingu, kde i o těchto tématech, ne o intimitě ženy, ale zejména právě o work-life balance, wellbeingu, psychohygieně budeme i hodně hovořit, učit se nějaké techniky, vlastně jak se jako stabilizovat, jak se cítit dobře. Takže ano, máme jeden život, který se dělí na několik částí, mimo jiné práci a soukromý život. A to potřebujeme neustále slaďovat. Já mám ráda slovo balance. Jo, my máme i mužskou energii, my ženy v sobě. A vždycky by měla převažovat ta ženská, protože jsme ženy, nebo mluvím teď specificky o sobě. Přesto ten muž ve mně taky někdy zavládne a já ho potřebuju jako použít v nějaký okamžik, ale musím pořád balancovat ve vztahu. Jo, co je dobré pro mě, co je pro druhého, v práci, co potřebuje můj tým, co potřebuji já. Vlastně je to pořád o balanci. To po takovémto pohrávání si, kde se nacházím a jak to vyhovuje všem. Ještě než se na závěr dostaneme k avízu vlastně na další ročník Power Talks, tak by mě ještě zajímalo, jestli udržujete dlouhodobější vztahy se svými mentees, jestli se zajímá to o jejich kariéry, jestli uspěli a jak dlouho je třeba sledujete. Mm-hmm. Tak jestli můžu za sebe, co se týká právě mentoringového programu Equilibrium, který BCC organizuje už opravdu, říkám, 15 let, tak ano, já jsem v kontaktu s každičkou svojí mentee. Protože vlastně my, když jsme spárovány, tak první, co se počítá, je, jestli tam je nějaká chemie. A pokud tam ta chemie není, tak to poznáte asi jako velmi rychle. A pak je tady od toho naše specialistka, nebo HR, prostě manažerka, specialistka, expertka, která přesně ví, možná proč jste si nesedli a spáruje vás s někým jiným. A potom, když ta chemie funguje, tak vlastně vy opravdu mentorujete nejenom jako vy jí, ale i ta mentee přesně vás a dávám strašně moc i jako do vaší osobní kariéry, takže my se do dneška stýkáme, zatím jsem měla 3 mentee, já přesně vím, kde, která teď je, přesně vím, s čím se potýkali v rámci toho kariérního jako postupu, ta jedna dokonce už teďka míří do boardu, což je prostě ohromný úspěch, je to opravdu jako kariéristka v tom nejlepším slova smyslu. Já myslím, že ztratit tyhle ty kontakty by byla přesně věčná škoda a troufnu si říct, že jsme se stali jako kamarádkami, což je pro mě ohromně jako velký dar. Tak mám to podobně. Taky jsem s většinou z nich, ne se všemi, s většinou z nich jsem v kontaktu. Taky máme o sobě přehled čas od času se vlastně oslovíme, čímž mi teď připomnělo, že je čas se zase připomenout a vlastně ano, taky vlastně vím, kde se nachází, co se děje, jak se třeba posunuli a podobně. A ať už to teda sleduju přes sociální sítě nebo tím, že jsme opravdu jako v kontaktu a mám vždycky z toho radost, když vidím ten vlastně progres. Kde začali, kde jsou teď a jak vlastně postupují. Mám z toho vždycky jako velkou radost. Nové svěřence nebo svěřenkyně teda vám přinese vlastně nový Power Talks. O čem bude a kdy se bude konat? Tak další kolo mentoringového programu Power Talks je 23.5. a je to od 5 hodin večer a je to online. S tím, že už víme teda, že to bude moderovat úžasná Emma Miller, a mezi dalšími mentorkami bude zase Tereza Maxová a je důležité zmínit, aby se dámy, slečny, dívky, děvčata přihlásily na powertalks.cz s tím, že tam už je ta registrace spuštěná, to je strašně důležité říci a můžou se tam opravdu přihlásit všechny dívky, dámy, slečny, které splňují tu věkovou kategorii 18 až 29 právě proto, že ty průzkumy ukázaly, že tyto dívky mají ten problém s tím sebevědomím největší, takže není to žádná diskriminace, ale naopak. A můžou si vybrat vlastně ze 4 témat. Jedno je rozpoznej, v čem jsi dobrá.
Druhé je, to už jsem říkala, be kind to yourself, buď k sobě přívětivá, milá. Třetí je, nauč se být asertivní a čtvrté téma je, nauč se říkat ne. A vlastně tyto dívky si vyberou jedno z těchto 4 témat, které jim je nejbližší, které je pro ně aktuální a potom vlastně musí vystoupit možná ze své komfortní zóny a natočit 1minutové video a velmi pečlivě vyplnit opravdu tu application form, proč se chtějí zařadit do toho programu, proč si myslí, že by měli být vybráni, proč si vybrali to téma. Takže teď je ten čas se přihlásit na powertalks.cz. Naší potom ohromnou zodpovědností je vybrat právě ty mentí a potom už se jenom můžeme těšit na toho 23.5., kde právě ten mentoring jednorázový proběhne. A já teda musím říct, že se strašně těším. Určitě. Takže do toho, slečny a dámy, už nyní se na vás těší Sylvie s Adélou. A děkuju, že jste byli hostkami tady toho vydání podcastu a budeme se těšit příště na setkání. Tak jo, děkujeme moc za pozvání. Děkujeme moc, díky.